jsou přehnátými, můžu jít do Bajrové, že jo? To je nechále? Přitáhni to, ne, můžu jít do přeplavit, nemůžu jít blíž. Tak nechaj, jak to je, jo? Ano, je lano. Lano je ve vodě, oni si to přitáhnou další. To bude potřeba, tady já se to taky přitáhnu. To je dobrý, no. To se bojí, tak je dobrý. Kočárem je, víte. Ty se nejdeš podívat, jo? Jsou doma? Jsou doma. Kdo to otravuje? Kdo to otravuje? Tomáš, prý Tomáš, můj mír. Včera jsme byli kde? No včera jsme byli, to už jsme byli ve dvě doma. Jsme šli na ten, opíkali jsme, no ten hrad. To jede. Jak to jede? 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 To jede.
to jede. To jede. Je to jede. To jede. To jede. Je to jede. To jede. Je to jede. Čepala. To tam ona běží, tam nedělají nic. To jede. To jede.
Teď to jede. Pár tlač. Záběru, tak si musíš sednout tady. Kamera je tam na špáku, tak to obejdi. Třeba za ní neopředí. Jdu si na slunku. Dobře, tak si sedni tam a nebudeš záběr. Mají tam chleba se sádlem a s cibulí za 30. Párky, to mají tam mají řízek za 160 a fazolovou polívku. Já jsem chtěl si vzít ten chleba s tím sádlem. Mohla. Mohla, ne? Že jak to dlouho tam teď stát. To poprvé v ruce, takže to asi nebude tak jednoduchý, že? Možná to ani nerožneš. Ano, možná půjde na ten chleba ještě. No to odford nejdu zástěnu, ale... Srdí. To máme, jo. Dobrý. To si tam nedobí. Potřebuji 420 litrů vody. Vodu. Vásar. Se utentne tady, utentne na vrchu, vytáhne se z toho něco, nalije se tam voda, zamíchá se to a 9 minut se to nechá odstát. No což potřebujeme lžíci. No to potřebujeme lžíci, kterou jsem kurva nechal doma. Když si vybral lžíci. Převracuj oči. A z čeho to bude? Z toho se to jde. Z toho. Na to je ta vysoká nová lžice. Z toho se to jde. Tak nejez, v tom případě. Ještě tady pověz vole, ne? To bude mi nádobí zase. A kopinový braští, protože budou tak zamrkaný, že to nepůjde. Řekli jsme dlouho 9 minut, tak je 20. No ale vlastně musíš říct, že ťamani mají v tom koření. To má být kaloricky nadspaný prostě. Trochu bych dal soli, že? A pepř. Zajímavé, budou chutnat ty vajíčka. Mexické. Nevím, co to je. Myslím, že to je sůl. Sůl a ještě pepřte. Dobrý, dobrý. Ještě. To je chutná z nádobí, než tady z takového. Srazu, když se tam pojede autem a ona může si tady žít, nebo tam tady žít, nebo to je prostě... To má být. Musím udělat nějakou... Dobré to bylo, dobré. Takže na týpec.
Jenom maso. To byš vařit, jo? S frňákem. Že by co měli, jo? To vidí člověk, to si o toho přemýšlel. Dobré. Tak to bude vláčné. To pivo, když nic nejíš a píš jenom pivo, jak jsme včera, tak z toho jsem byla taková, že jak si byl plán. A když jíš k tomu nějaký jídlo, tak se to pivo. Už není. No teď to na ten chleba zesal. Ne, jo, nechci jít co. Kdybych si, já jsem najezený. Vrchovat je to. Pomož trochu. Nechci. A to nevím ani, jestli si dám tu zmrzlinu. Jak to jede? To jede. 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 To je na zámku. To jede. To nebylo tma. To taky je tma. Budeme zasedací pořádek. Balení a vybalování deku. Jedu. Tam dva futrály. Máme nasmotám, zapnu. Jsme to zapli. Raz, dva.
Může to být furt, co si vadí. Jak to jede? To jede. Kopče, tak jsem zastavila, že? A pak to nešlo jako se rozjet z toho prudkýho, že? Jak to jede? To jede. Jak to jede? To jede. Jak to jede? To jede. Můžeme do luftu. Nazdar! Jak to jede?